děti z folklorního souboru Šardičánek v připraveném pásmu vynášeli morénu, občas vykouklo zpoza mraku sluníčko, jako by chtělo potvrdit, že zima už končí a jaro je tady. I když letošní folklorní pásmo bylo díky nemocným dětem skromnější, nic to neubralo na krásném zážitku vystupujících dětí. A tak jako my s kamerou jsme sledovali dění před rezidencí, tak i návštěvníci mohli slednout krátké pásmo, které odměnili srdečným potleskem za jejich povedené vystoupení. My jsme s tímto pásmem vystupovali už několikrát v tomto a v minulém týdnu, takže jsme ho nacvičovali zhruba 2 měsíce. Bohužel, tak jak přišla ta změna počasí, tak přišla i nemocnost dětí, tak dneska bylo dětí opravdu míň. Vypadli nám hlavně kluci, takže Martě byl moc šikovný, že to všechno dobře zvládl. S dětmi jsme vynesli zimu z obce, zimě říkáme morena. A tím, že je symbolicky vyneseme, tak zahájíme jaro. Je to dlouhodobá tradice, nebo je to něco novějšího, co se tady zavedlo? Tak ta tradice je určitě dlouhodobá, ale ne přímo v Šardicích. V Šardicích je krátkou dobu po opravení rezidence se zavedlo to otvírání rezidence zároveň s vynášením zimy a děti to mají spojené i tady s tím příjemným jarmarkem. A jarmark byl opravdu povedený. Mohli jste zde najít spoustu zajímavých věcí od klasických pomlázek, perníčků, vyřezávaných ozdob, sýrů a spoustu dalšího. Zaplněné prostory rezidence dávaly jasně najevo, že lidem se jarmark velmi zamlouval a tak nebylo divu, že místním prodejcům jejich zboží mizelo před očima. Akce se tradičně konala před covidem a jsme hrozně rádi, že jsme mohli v letošním roce tuto tradici obnovit a je zde takový mini trh místních výrobků, místních lidí, kteří nabízejí své výrobky k prodeji. Jsou to jenom místní výrobci nebo se tady může zúčastnit kdokoliv? Tak může se zúčastnit samozřejmě kdokoliv, ale protože prostor je velmi omezený, tak samozřejmě preferujeme místní. Co si tady můžeme zakoupit? Tak jsou to různé výrobky, perničky, pak jsou to výrobky ze sýru a různé ozdoby na Velikonoce, výrobky z prouti, ze dřeva, vyšívané ozdoby. Součástí této akce byly i dílničky, kde si děti mohly vytvořit velikonoční ozdoby. Děti se s nadšením pouštěly do tvarování, lepení a malování připravených částí, ze kterých se mnohdy vyklubaly překrásné výtvory, které byste v obchodě jen těžko hledali. Tyto krásné výtvory byly o to zajímavější, že je děti vytvořily s láskou.